Dobrý deň, pokračujeme v rozhovoroch s odborníkmi z Českej republiky. Dnes tu máme hostia, na ktorého som sa veľmi tešil. Ide o advokátku a spisovateľku, pani doktorku Danielu Kovážovú, ktorá je prezidentkou Únie rodinných advokátov a je tiež bývalou ministerkou spravodlivosti Českej republiky. Budeme sa baviť o Istanbulskom dohovore a o tých problematických bodoch, ktoré tento dohovor obsahuje. Pekne vás vítam. Dobrý deň. Pani Daniela, chcem sa vás opýtať, v čom vy vidíte nebezpečenstvo Istanbulského dohovoru a kde sú tie sporné body, pre ktoré by práve tento medzinárodný dohovor nemal byť prijatý? Máte niekoľk hodin, abych je mohla vypočítávať jeden za druhým. Tak předně je to dokument nikoli právní, ale ideologický. To je moje základní připomínka, základní výhrada. Jestliže chtěl někdo chránit práva týraných osob a žen postižených domácím násilím, tak ta úmluva měla vypadat jinak. Ale zejména ji vyčítám, že je to ideologický dokument postavený na úplně scestné genderové teorii, že chce společnost měnit, vychovávat a že ji v naší republice nepotřebujeme, protože máme dobře ošetřená práva obětí domácího násilí a úplně stačí, abychom používali naši vlastní legislativu. Veľmi veľa oponentov tvrdí, že gender ideológia v tomto Istanbulskom dohovore nie je. Môžete nám povedať nejak konkrétnejšie, kde vy vidíte tú gender ideológiu v tomto dohovore? Když si odmyslíme preambuli, ktorá je takovým obecným úvodem, tak hned v článku 12 odstavec 1 té úmluvy smluvní strany přijmou nezbytná opatření k prosazování změn společenských a kulturních vzorců. A vlastně k vymýcení tradic a zvyků, na kterých je naše země postavená. Takže já tam tu ideologii vidím úplně jednoznačně. A kdyby se ta Istanbulská úmluva vyškrtala a byla tam jenom některá ustanovení, tak by ještě pro mě byla akceptovatelná. Ale já vidím velké nebezpečí v té úmluvě právě v tom, že chce měnit společnost. A to se samozřejmě legislativou dělat nedá. Myslíte si, že je v poriadku, že v tomto dokumente sa oddeluje definícia rodu od definície pohlavia, alebo že v podstate je tam dovolené vybrať si rod nie na základe pohlavia, ale na základe nejakých pocitov? Tak je otázka, jestli v pořádku nebo ne v pořádku. Je to dneska moderní západní trend. Nicméně je to spíš společenský vliv, který jde ze západu. Vidíme, co se v některých západních zemích děje a já nechci, aby to bylo u nás, takže je to jeden z mnoha důvodů, proč bych byla nejradši, kdybychom Istanbulskou úmluvu neratifikovali. Myslíte si, že tato úmluva může predefinovat rolu muža a ženy a tím pádem způsobit nějakou devastaci té přirozené rodiny? No, ono je to tak, že zastánci ratifikace tvrdí, že se nic takového nestane. Zastánci tvrdí, že bude mít jenom symbolický význam a že žádné změny se přímo nečekají ani dokonce nepřipravují. Já si skoro myslím, že tohle slovo nebo tenhle závěr ani tu obavu nemůže snižovat žádný právník, protože z formulace Istanbulské úmluvy je jasné, že členské státy se musí po ratifikaci cítit být zavázány a musí převzít do svého právního řádu za prvé. Za druhé, tím, že je to norma vyšší právní síly, tak bude přímo závazná a bude tím pádem mít vliv na předpisy nižší právní síly, které, kdyby na to došlo, na spor nějaký, tak by každý soudce musel uznat nadvládu Istanbulské úmluvy a v tom případě by nemohl spor rozhodovat podle vnitrostátního práva. Takže já si myslím, že ta důvodná obava tady je a i kdyby dokonce legislativci nezačali připravovat žádné změny, tak se toho ale s odvoláním na Istanbulskou úmluvu budou domáhat neziskové organizace, instituce a zastánci genderové teorie. Ti s tím budou mávat jako s praporem a budou říkat, když jste jednou Istanbulskou úmluvu ratifikovali, no tak musíte ty změny zavést a provést. A mně to připadá nebezpečné už proto, že ta genderová teorie je jenom jednou z mnoha.
Museli bychom říct, že náš stát si ji bere jako prapor a že ji celá společnost přijímá, a to nevidím. Myslím si, že je to velmi diskutabilní teorie, osobně ji považuji za scestnou, protože každodenní praxe v advokátní kanceláři i mých 55 let mého života velmi společenského mě utvrzuje v tom, že ta teorie prostě je chybná a špatná. A nechci, aby se náš stát změnil v převýchovný tábor. A zaprvé si myslím, že to je hloupé, že ta změna, že normou nebo nějakou výchovou se člověk změnit nemůže. Člověk se může změnit tisíciletími vývoje, ale jinak si myslím, že ve skrytu duše zůstaneme stejně všichni takovými lidmi, trochu zvířaty, jakými jsme byli před 50 a 100 tisíci lety. Takže výsledek, když bychom ratifikovali Istanbulskou úmluvu, bude vypadat jenom tak, že bude ještě více politické korektnosti a ještě více budou všechny možné skupiny, kterým na tom záleží, tlačit na prosté obyvatele, aby si jiné věci mysleli a jiné věci říkali navenek. A s tím nemůžu souhlasit. V článku 14 sa hovorí, že je potrebné zavedenie tejto ideológie na všetkých úrovniach vzdelávania a taktiež v športových a kultúrnych zariadeniach, centra voľného času a dokonca aj v médiách. Čo si myslíte o tomto? To je přesně jeden z článků, kterých se obávám. Vzhledem k tomu, že tady je jednoznačně řečeno smluvní strany učiní nezbytné kroky, tak je to vlastně příkaz anebo závazek pro smluvní strany. A děsím se toho, do jakých důsledků bychom mohli jít, kam až by Istanbulská úmluva nás mohla zavést. Protože vemte si, že to znamená implementaci genderové teorie a zásad a vymycování těch zvyků, o kterých jsme před chvíli hovořili, nejenom na školách, v mateřských školkách, ale i v tělovýchovných jednotách, i v kulturních zařízeních. Patrně by to znamenalo korekci nebo kontrolu uměleckých děl, knih, filmů, takových drobností. Já jsem minulý týden byla na premiéře opery Carmen, kde vystupují cigáni v nějaké typizované roli a podobně. Skoro každé druhé dílo krásné literatury, možná dokonce každé dílo, by bylo v tom případě postaveno mimo zákon. To chceme opravdu, aby se pálily knihy? Opravdu chceme návrat zakázaných publikací, zakázaných nevhodných děl? Konec konců vidíme, že na západě se to už v některých institucích, v některých státech a městech děje. Takže ta obava, kterou mám, kterou vnímám, to není jenom hypotetická úvaha, vidím, že se to v zahraničí děje. Článok 33 hovorí o tom, že pokiaľ nebudeme rešpektovať osobu, ktorá si podľa gender ideológie vyberie svoj rod, iný ako pohlavie, a tým jej spôsobíme psychickú traumu, štát zabezpečí stíhanie danej osoby. Ako sa na to pozeráte ako advokát? No, ja mám pocit, že niekdy tak uprednostňujeme minority, až to znamená znásilňování majority a většiny společnosti. Ochrana minorit a různých zvláštních skupin je určitě v pořádku, ale jsou to tak výjimečné případy, se kterými se člověk prakticky běžně nesetká, že mně připadá neuvěřitelné, že upřednostňujeme jejich ochranu a ten životní prostor pro většinovou populaci se v tom případě zmenšuje. Já jsem vůbec příznivec velmi opatrné legislativy, takže bych velmi přemýšlela o každém takovém příkrém odsudku. A obávám se, že to bude svádět jenom ke zneužívání, protože když si vezmeme třeba antidiskriminační předpisy, které u nás taky platí, tak vidíme, že ve skutečnosti se spíš zneužívají se pro třeba urážky nebo osobní ničení různých institucí a forem, a řada právních sporů dokonce je založena na tom, že někoho vyhodí z práce, protože to je špatný zaměstnanec, ale on celou tu obhajobu postaví na tom, že vlastně byl diskriminován kvůli nějaké své zvláštnosti. Takže vidíme, že byť možná ta myšlenka, ten prazáklad, ten prapůvod byl dobrý, tak to dopadne jako vždycky a vede to spíš ke zneužívání, než k ochraně těch, kteří si tu ochranu skutečně zaslouží.
V jednej analýze som sa stretol s tým, že podľa článku 45 odsek 2 môže štát zabezpečiť odňatie dieťaťa z rodiny v prípade, že rodič nesúhlasí s tým, aby si rod vybralo dieťa v rozpore s pohlavím. Ako vnímate toto? Lebo v tých diskusiách podporovateľov istanbulskej úmluvy v vašom prípade často znie, že ide len o nejaké akési strašenie ľudí tým, že sa im budú odobrať deti. Je to možné podľa tohto článku? To samozřejmě je hypotetická otázka. Já mám ale jinou obavu, pokud jde o článek 46. Mně se nelíbí, že se ne domácí násilí obecně, ale to násilí, které je považováno za násilí podle Istanbulské úmluvy, a s tím já mám velký problém, protože to jsou i verbální skutky, tak to bude považováno za důvod k omezení rodičovských práv a moje profese je rodinné právo. Já se zabývám rodinnými spory a rodičovskými spory a to jsou nejvíc konfliktní spory v celé soudní říši vůbec. A to, co si rodiče dělají, když se hádají o dítě, tak využijí každé drobnosti, zneužijí každé drobnosti a tohle, pokud bychom ratifikovali Istanbulskou úmluvu, tak bude určitě článek, který bude hodně zneužívaný. Říct a priorně, že je to přitěžující okolnost, znamená rozšiřování přitěžujících okolností, které máme v současné době v trestním řádu, v trestním procesu. To znamená, ti zastánci Istanbulské úmluvy, kteří říkají, že se nebude muset měnit česká legislativa, tak minimálně tenhle ten článek je usvědčuje ze lži, protože by se trestní předpisy musely měnit. A já se opravdu obávám toho, že to budou rodiče velmi zneužívat ve sporu o dítě. A nesouhlasím s tím právě proto, že nevím, jestli tu otázku máte vůbec v plánu položit, ale já mám dokonce problém i s pojmem násilí. Násilí je jenom projev chování. Důvodem, spouštěčem projevu chování může být celá řada. A Istanbulská úmluva se na násilí dívá velmi povrchně. Bere zaprvé, zakládá takovou teorii o tom, že násilí je pohlavně genderově podmíněno. Že tím, kdo v naší zemi se dopouští násilí, je vždycky muž na ženě, protože to je muž. To je první premisa, se kterou nesouhlasím. Za druhé, posuzuje odděleně toho muže, jako kdyby ten, kdo se dopustí násilí, byl ten špatný a bylo třeba ho ukřižovat, pověsit, vyčlenit ze společnosti, odsoudit. A vůbec nepracuje s novodobým pohledem na domácí násilí. Ten dnešní pohled psychologů je takový, že není jeden osamocený násilník, který má v sobě od narození nějaké násilné sklony, ale je komplementární dvojice násilník a oběť, kteří na začátku žádným násilníkem a obětí nejsou, ale postupem soužití se jeden druhého ovlivňuje natolik, že z toho jednoho je nakonec domácí násilník a z toho druhého submisivní oběť. Což je něco, co ta Istanbulská úmluva naprosto opomíjí. Ta si myslí, že to násilí existuje v hlavě muže. Takže kdyby bylo třeba, nebo kdyby někdo opravdu chtěl něco dělat s domácím násilím, pak by bylo třeba říct, vezměme finanční prostředky, mimochodem obrovské, které se předpokládají na implementaci, a pomozme té dvojici, aby se vyléčila z domácího násilí. Ale pak musíme pracovat s oběma. Nejenom s tím násilníkem, ale i s tou obětí. Zatímco ta oběť z Istanbulské úmluvy vyplývá, že to je žena, které se bez jejího přičinění, zavinění stalo násilí. A my víme, že to tak dneska není, protože pokud nebudeme léčit oba, pokud jenom odsoudíme jednoho, tak je vysoce pravděpodobné, že ta žena v dalším vztahu vyprovokuje toho muže zase k tomu násilí a známe případy žen, které si opakovaně údajně vybírají násilné muže. Ale tak tomu prostě není. Ta dynamika domácího násilí je jiná a je to prostě dvojice a je třeba pracovat s tou dvojicí. To je moje druhá výhrada. A moje třetí výhrada je psychologicko-vztahová v tom smyslu, že samozřejmě existují výjimky, ale více se fyzického násilí v domácím násilí dopouštějí muži, zatímco ženy se dopouštějí psychického násilí. To je nejenom moje 30-letá zkušenost. To vidím v
kavárnách, v restauracích, ve vlaku, v tramvaji, když poslouchám debaty, které spolu muži a ženy vedou. Když vidíte někde venku u restaurace muže, který strká do ženy anebo si vynucuje polibek, to dělají muži. Zatímco ženy jsou ty, které říkají, nedáš si tu klobásu, to ti nedělá dobře, místo toho ti uvařím klíčky. Nebo nepůjdeš na ten fotbal, protože se tam opiješ a přijdeš domů. A další formy domácího týrání, na které jsou úžasné ženy, které to umí. A mnozí muži si vůbec neuvědomí, že celoživotně žijí v domácím násilí psychického rázu, ale to je stejný typ manipulace a násilí, jako to fyzické násilí, a to ta Istanbulská úmluva úplně pomíjí. Takže pokud bychom chtěli vylepšovat vztahy mezi muži a ženami, a to já považuji za záslužné a vidím to jako i svoji úlohu a přednáším to a vysvětluju, tak ale je třeba otevřít i tu druhou Pandořinu skřínku a mluvit o tom, co naopak dělají ženy mužům. A protože ta Istanbulská úmluva ze všech těch vlastně spojitých nádob výjima, odděluje jenom povrchně to násilí, tak jsem přesvědčena, že v rodinných opatrovnických sporech to budou ty ženy hrozně zneužívat proti mužům. Stačí, teď si podívejte se na ty ostatní články, a patrně mi budete muset skočit do řeči, abyste se dostal ke slovu. Tam je přece řečeno, že se ten proces vyšetřovací rozběhne nezávisle na oběti. To znamená, stačí, když se ta žena někde zmíní. Ani nemusí podat návrh. Zastavit to nejde. Je tam velmi omezena mediace a mimosoudní řešení sporu. Takže to jsou všechno důvody, pro které si myslím, že je prostě pro náš stát nepřijatelné, špatné, hlavně pro muže špatné Istanbulskou úmluvu přijmout, protože namísto rovnosti, kterou máme u nás v české legislativě, tak zavádí pozitivní diskriminaci žen a vlastně znevýhodňuje muže vůči ženám. A já si myslím, že dneska ta společenská situace je pro muže tak nevýhodná, že bych spíš byla schopna s nadsázkou uvažovat o malém zvýhodňování mužů, než o obrovském zvýhodňování žen. Co poviete na ten taký pojem verbálne a neverbálne násilie, lebo toto je si myslím tiež... To je článek 40, to je můj oblíbený článek 40, mimochodem z Istanbulské úmluvy, protože se v něm říká, že vlastně nežádoucím chováním je jakékoliv i verbální, neverbální jednání sexuální povahy, to znamená posměšek, písknutí, pohyb, pánové se drbou všude možně. A v tom sváděcím mechanismu, který tady existuje od nepaměti, tak si vůbec nedovedu představit, že bychom muže, protože to dělají muži většinou, takže bychom muže tímhle způsobem kriminalizovali. Když se podívám na ten článek 40, ten zní, smluvní strany přijmou nezbytná legislativní nebo jiná opatření. To přece já jako legislativec čtu jako příkaz. Ratifikující státe, zaveď do svého právního řádu nový paragraf verbálního trestného činu sexuálního obtěžování. To si opravdu nedovedu představit, protože o tom, jestli je to nežádoucí, tedy to, když na mě písknete na druhé straně ulice, nebo uděláte nějaký posunek, nebo řeknete neslušný vtip, nebo nabídku, jestli to budou považovat za nežádoucí, kdo o tom bude rozhodovat? Ta oběť? Nebo nějaký arbitr? Z jiných článků bych si já vyvodila, že by ratifikující stát měl do svých struktur, institucí, škol zavést cosi jako genderového poradce, cosi jako experta, jako jsme zaváděli experta pro GDPR, zmocněnce pro GDPR, že bychom měli zavést genderového zmocněnce. A v okamžiku, kdy budete mít ve firmách genderového zmocněnce, tak bude třeba, aby měl nějakou agendu, tak ji asi bude hledat. Pak bude psát nějaké analýzy, hodnocení, no a pak dříve nebo později toho někdo zneužije. Prejdeme k článku 60, bode 2, v ktorom sa hovorí, že pokiaľ sa imigrant odkáže na to, že bol vo svojej krajine prenasledovaný kvôli svojej
gender orientácii, ktorá je v rozpore s pohlavím, má nárok na azyl. Ako sa pozeráte na to? Áno, tam vidím otevřené dveře prakticky neomezenému přílivu azylantů, kteří se naučí tady toto odůvodnění. Zastánci Istanbulské úmluvy říkají, že podobnou legislativu máme už dneska, nicméně, a že už dneska v té naší azylové legislativě je řada podmínek, které musí žadatel o azyl doložit nebo vyloučit a prokázat. Nicméně přijetím Istanbulské úmluvy nebo ratifikací se z té Istanbulské úmluvy stane norma nižší, vyšší právní síly, takže jestliže naše azylové předpisy mají nějaké další podmínky, tak bude možno získat azyl přímo na základě Istanbulské úmluvy. A to je další důvod, proč bychom ji ratifikovat neměli. Čiže aby jsme to zhrnuli na závěr, proč podle vás nie je potřebné Istanbulský dohovor přijat? Protože ji v naší zemi nepotřebujeme. Protože to není dokument právní, ale ideologický. Protože chce vychovávat společnost a to se legislativou dělat nedá. Protože je postaven na scestné genderové ideologii. A protože to bude pro náš stát strašně finančně závažné, zátěžné, zatěžující. Pokud náš stát chce věnovat peníze na boj s domácím násilím, tak nechť to dělá jinak. Nechť to nedělá befelem, ale edukací, nechť vynaloží finanční prostředky a nechť je třeba i outsourcuje, což je mimochodem další velký vykřičník, který bych tomu měla. Nechť je klidně věnuje na výchovu mužů, ale i žen a na péči o lepší vztahy a lepší komunikaci ve společnosti. Já velmi pěkně děkuji. Věřím, že diváci si přišli na svoje, dozvěděli se, které jsou tě problematické body Istanbulského dohovoru. A těším se, že budeme spolupráci pokračovat a těším se na další stretnutí. Kdykoliv znovu. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Pěkný den.